příjemné chvíle u monitoru a obrazovek všem divákům internetové televize Cesty k sobě. Vítám mezi náma opět pana doktora Reichla. Děkuji moc za pozvání, zase jsem rád přišel tady. To povídání bývá vždycky velmi příjemné, takže jsem se i moc těšil. Ještě nevíte, co na vás mám nachystat? Nevím, ale i tak jsem se těšil. Tak začneme tím nejtěžším. Včera jste byl v chrámu. Předevčírem, v sobotu to bylo. To bylo v sobotu. Ano, mše svatá se sloužila za Českou republiku. A myslím, že to byla krásná akce, velmi podařená. Mnoho lidí možná třeba jaksi nepochopilo její význam. Četl jsem takové ty komentáře, aha, takže nebudeme nic dělat a budeme se modlit, ať to za nás Bůh udělá. Tak takhle to samozřejmě není, ani křesťané praktikující víru určitě nejdu do kostela pro to, aby tam jenom řekli, udělej to za nás. Ale bylo to v podstatě, celá ta akce byla takovým symbolem vzájemného porozumění právě mezi lidmi, kteří praktikují víru, a lidmi, kteří nikoliv, abychom jasně ukázali, že v téhle zemi jde o spojování, o to, abychom respektovali navzájem svoje názory, svůj vůbec pohled na život jako takový, na svět. A musím říct, že lidé, kteří se té akce zúčastnili, tak odcházeli úplně nadšení a nesmírně se jim líbila. Takže z mého pohledu velmi, velmi pěkná akce, která byla pozitivní, která prostě zcela jednoznačně ukázala, že je třeba pracovat nejenom na ekonomických reformách a nových zákonech a všechno, co vymyslíme, ale také na obnově morálních a mravních hodnot, protože bez toho prostě té změny nedosáhneme. Pokud bychom dokázali dotlačit tuhle vládu k demisi a nastoupala by jiná, která by se chovala stejně, jenom na druhou stranu, tak prostě půjdeme ode zdi ke zdi, ale najdeme tu správnou cestu. A konec konců to i navazuje na naše demonstrace, které jsme pojmenovali Česko proti bídě, ale nikoli proti bídě ekonomické, ale proti bídě mravní, což v podstatě byl odkaz na citát Tomáše Bati, který vlastně říkal, že veškeré ekonomické krize a veškeré problémy ve státě, které nastanou, tak jsou vlastně důsledkem jedné jediné příčiny, a to je mravní bída lidí, kteří nám vládnou. A dokonce to byly teď významné dny z hlediska křesťanství, protože bylo vlastně včera seslání Ducha Svatého, dneska máme svatodušní pondělí, a i z hlediska jako židovského laicky je výročí, kdy Mojžíš obdržel desatero. A já mám pocit, že to desatero začíná být hodně aktuální. Nepokradeš, nepromluvíš křivého svědectví. A ta naše vláda, snad kromě nesesmilníš, porušuje všechny zákony. Já nevím, jestli to nesesmilníš tam náhodou není, ale nechci sát nikomu do svědomí. Ne, opravdu, tak podívejte se, jak společnost za poslední roky zhruba, jakým způsobem tady bují nenávist vůči komukoliv, kdo má jiný názor, než je ten jediný oficiálně správný. Vlastně ono to začalo za covidu a řekl bych, že vlastně v momentě, kdy covid vystřídalo téma Ukrajiny, tak se ještě zařadil vyšší rychlostní stupeň. A každý, kdo si dovolí říct jiný názor, než ten jediný oficiálně správný, tak je okamžitě pomlouván, dehonestován, ostrakizován, měl by přijít o práci, viz prostě kauza docenta Ševčíka a mnoho a mnoho dalších věcí. Tady v podstatě jsme se úplně utrhli ze řetězu a dostali jsme se opět do té situace, kdy je jenom jedna jediná možná pravda a každý, kdo s ní nesouhlasí, každý, kdo si dovolí odporovat, tak prostě musí být režimem zničen a umlčen, protože prostě to je člověk, který nepatří do slušné společnosti. A já myslím, že to je něco, co nás opravdu dostává do obrovské hodnotové krize, která v České republice podle mého názoru skutečně teď jaksi dosahuje svého vrcholu, protože prostě to vylučuje jakoukoliv diskuzi, vylučuje to svobodnou výměnu názorů, protože prostě každý, kdo si dovolí oponovat, tak je okamžitě označen za extrémistu, dezoláta, dezinformátora, já nevím, co ještě. Víte, já jsem četl hodně článků, kde se politologové nebo nějací naši oponenti političtí vyjadřují, že jsme extrémisté. Já bych chtěl vědět, v čem? To, že prostě chceme, aby Česká republika prosperovala,
abychom měli tady levnou elektřinu, kterou si sami vyrábíme a jsme největší exportéři elektřiny v Evropě, abychom tady měli levný plyn, abychom neměli vysokou inflaci, abychom měli důstojné důchody, důstojné platy, abychom nebrali čtyřikrát míň, než berou v Německu, abychom byli země, kde je svoboda, kde v podstatě si každý může říct, co chce, bez ohledu na to, aby byl hned za svůj názor popotahován, aby tady byla země, kde je rovnost před zákonem a zejména, aby tady byla země, která je důstojným a sebevědomým partnerem pro ostatní země a nikoliv nějakým vazalem nebo lokajem v rámci Evropské unie nebo NATO, tak to přece není nic extremistického. To by měl být požadavek, který podle mého názoru by měla mít úplně každá politická reprezentace, která by v České republice měla nastoupit. A jestliže tohle už je považováno za extremismus, tak už si říkám, co bude příště, jestli v podstatě to, že nebudeme papouškovat a poklonkovat všechno, co řeknou Spojené státy americké nebo Brusel, tak už bude považováno za extrém. Jako mnohé věci navíc, řekl bych, nemají logiku, že důchodcům vezmu důchody, valorizaci, že jo, okradu a řeknu, nemáme už tam peníze, nemáme tam prostor pro těch 19 miliard a za 2 měsíce řeknu, koupíme za 60 miliard OTčka, že jo. Ale 60 miliard OTčka do toho F-35, kde je smlouva postavená tak, že budeme od roku 2025 je platit, ale první letadlo máme dostat 2030. To znamená, my budeme 5 let něco platit a nedostaneme vůbec nic. To je leasing na ruby. Druhá věc je, co se týče těch OTček, tak tam je ještě inflační doložka přidaná, která nikdy dřív nebyla, ale to vám to prodraží třeba o dalších 30%, takováhle inflační doložka, možná i o víc v průběhu toho splácení. A kdyby jenom to, podívejte se na nápad Pirátů, že nahradíme rodná čísla nějakými identifikátory. 56 miliard korun. Opravdu potřebujeme teď v tuhle chvíli sebrat do důchodcům 19 miliard a vyhodit 56 miliard za změnu něčeho, co dobře funguje, protože já jsem si nevšiml, že by s rodnými čísly byl tady problém a myslím si, že je to jedna z mála věcí, která tady funguje opravdu velmi dobře, ale myslím, že u Pirátů zase vyhrává ta jejich ideologie, že ty nové identifikátory z nich nemá být patrno, jestli jste muž nebo žena. A to je podle mého názoru to, o co tam jde úplně na prvním místě. Zase, abychom tady vlastně stírali ty rozdíly mezi pohlavími, vytvořili 28. a 74. pohlaví, namísto toho, abychom se prostě drželi to, že lidé jsou buď to muži nebo ženy. Takže já myslím, že tady prostě vyhrává ta šílená ideologie nad zdravým rozumem. Jeden z poradců z toho nervu, když představili ten vládní balíček, takzvaný úsporný, ale žádný úsporný balíček to není, je to balíček jenom o tom, jak sebrat peníze z kapes lidem, tak říkal, že v současné době Česká republika musí začít spořit, protože nemá určitou asociaci nebo přirovnáním ani na nájem, jako kdyby rodina neměla ani na nájem. A já s tím souhlasím. My jsme skutečně teď v situaci, kdy nemáme pomalu ani na nájem. Ten stát nemá na hrazení základních věcí, musí sebrat důchodcům 19 miliard, rodinám s dětmi nevalorizoval jejich přídavky, to znamená jim vlastně, oni dostali 18% méně za minulý rok. A my v tuto chvíli, kdy nemáme ani na nájem, tak si jdeme na leasing koupit Rolls Royce. Yeah. Jo? A to je něco, co já absolutně nechápu, co je prostě věc, která je mi bytostně cizí, protože v tuto chvíli, když jsme v takovéhle finanční situaci, jít nakupovat drahou zbrojní techniku považuji za totálně nezodpovědné, hloupé, naivní. Za předpokladu, a to by bylo ještě horší, že nejenom, že to je hloupé, ale že to je naopak promyšlené, protože ta technika podle mého názoru už nebude sloužit české armádě, ale těm americkým vojákům, kteří sem přijdou z USA na ty naše základny podle té dohody sloužit. To je podle mého názoru ten plán a to je ještě horší než ta nezodpovědnost. To je zlý úmysl české vlády, kdy ona kupuje za naše peníze zbraně, které ani nepřijdou do české armády. A prostě, jestli tohle nikomu nevadí, že jeho rodiče nebo prarodiče nebudou mít důstojnou penzi a místo toho si tady koupíme nějaká BVPčka nebo Leopardy nebo F-35, tak mě to osobně tedy obrovsky vadí. Tady na tom je v podstatě nejhorší to, že vlastně bych řekl, už jsou i ti politici otrlí, protože když si vzpomnu na chudáka Grosse, že si pořídil byt a novináři potom jeli, umělci, kde vzal na to, jestli mi si půjčil trička,
ty miliony, že to byly vlastně drobné proti tomu, co se teď tady točí. A nikdo si toho vůbec nevšímá, že se koupí kulomety o milion dráž, kulomet jeden. A nikdo nic neřeší. Ano, ano. To je hrozné. To je ta kauza minimi, ano, kde Norsko koupilo kulomety za 219 tisíc, zatímco my zhruba za 1,5 milionu, jeden kulomet. Přičemž oficiální odpověď zněla tak, že Norové si k tomu nekoupili optiku a čistící sadu. No. Jinými slovy, to je, kdybyste si sedmkrát koupil auto sedmkrát dražší než soused a řekl jste mu, jo, ale ty k tomu nemáš zimáky. No. To je absolutní nehoráznost, my to vidíme v přímém přenosu. Ten problém je v tom, že tohle je vláda, kterou si vymodlila média, kterou si vymodlili umělci, kterou si vymodlili celá tahle ta naše kulturní scéna, oni ji chtěli, oni ji tam za každou cenu prostě dostali a teď v podstatě tím, že vlastně slouží daleko víc ukrajinským zájmům než zájmům občanů České republiky, tak ještě vlastně se snaží držet. Přestože je to jeden skandál za druhým, když se prostě podíváme, nejsou léky, minister zdravotnictví pryč, sekera 200 miliard, minister financí pryč, tamhle pan Jurečka, jasné vydírání Viktora Najmona, pryč. A mohl bych prostě pokračovat, každá ta jedna aféra, Nekula, dovoz ukrajinského obilí. V Polsku ministr zemědělství byl za pár dní pryč. U nás se všechno běží dál. A ten zásadní problém je skutečně v tom, že těmi spojenými silami ta média s tou kulturní scénou vlastně drží tu vládu u moci a jsou jim ochotní tolerovat absolutně všechno. Mnoho lidí asi vidělo ten můj rozhovor, když jsme ho dělali před úřadem vlády, úplně improvizovaný s tím reportérem České televize, kdy jsem se ho zeptal na jednu prostou otázku. Co tahle vláda za 20 měsíců svého vládnutí udělala pro občany České republiky? Jednu jedinou věc. A on nebyl schopen to říct. On na to řekl, pomohli Ukrajincům. No to je skvělý, ale to už pak jsme zase u toho přísloví, jak jsem někde teď slyšel, závidím Maďarům jejich Orbána a závidím Ukrajincům jejich Fialu. Ale ať jde kandidovat tam, když tak, tam by možná měl úspěch. Je určitě, že i přesto, jak je tam skorumpovaná ta scéna, tak proláknou věci, že vlastně dostali ministerstva miliardy na Ukrajinska na nakup zbraní, a nenakoupil nic, ale peníze převedli do zahraničí. A vždyť přece víme, že je to jeden velký tunel. Těch zpráv už je celá řada. To je opravdu, císař je nahý a všichni se to stydíme říct. Prostě vždyť to všichni vidíme, jak obrovským způsobem jsou ty peníze, a nejenom peníze, ale i zbraně, v podstatě uváděny na černý trh, transferovány do nějakých daňových rájů. To je prostě celé jeden obrovitánský tunel. Švédi to reportovali, jak se jim ty zbraně, které poslali na Ukrajinu, vrátili do Stockholmu vlastně do rukou gengu. Tak chceme opravdu, aby se ty zbraně prodávaly na černém trhu a vraceli se třeba nám sem do České republiky do rukou nějakých gengů, které si na tom darknetu nakoupí. Já tedy ne, v žádném případě. To je prostě, už i dneska oficiální orgány Evropské unie na to uznávají, že po skončení války očekávají vlnu terorismu v Evropě. Jasně, z jakých zbraní? Z těch, které se tam poslali a které se nám prostě vrátí do ulic. Takže to, že je to jeden veliký obří tunel, že se tam obohacují lidé o miliony dolarů a o miliardy, tak to snad pro Boha všichni víme. Já nevím, jestli už jsme zase v situaci, kdy už se nesmí říkat pravda, jako před rokem 89, protože prostě pravda se nehodí a nezapadá soudruhům do jejich plánu, ale já prostě budu tu pravdu říkat dál. Je to jeden obří tunel a v momentě, kdy tohle zjistíme, že tam dochází k masivní korupci a kdy zjistíme, že například na naší houfnici značky Dana máme namalovaný, Ukrajinci tam namalovali na něj trámový kříž, což je symbol Wehrmachtu, no tak v ten moment prostě z mého pohledu by jakákoliv pomoc skončila. Jakákoliv, protože v tu chvíli vím, že peníze našich daňových poplatníků se tam rozkrádají a na zbraně se tam malují nacistické symboly. A to je prostě něco, co je prostě obrovskou skrnou na vůbec nějakém štítě České republiky jako takové. Prostě v ten moment, kdy naši zbraň znesvětí Ukrajinci trámovým křížem, tak v ten moment bych už tam nedodal ani jednu nábojnici. Ten moment. Nehledě na to, že když se tam dodají nějaké zbraně, náboje, tak asi to někdo musí hned hlásit Rusům, protože jak byly dodány ty náboje pro tanky s ochuzeným uranem, tak v podstatě Rusové jednou střelou celé zlikvidovali. Tak víte, co zpravodajské služby tady teď mají rej,
americké zpravodajské služby, ruské zpravodajské služby. Tady je spoustu určitě agentů, spoustu zpravodajců, špionů, kteří prostě se snaží získat informace pro tu druhou stranu. To je v každé válce a vždycky to tak bylo a vždycky to tak bude. Viděli jsme prostě ten sklad, jak vyletl do povětří, to znamená evidentně nějaká ruská zpravodajská služba získala tu informaci, že tam ta munice je a oni se ji rozhodli zlikvidovat. Já myslím, že tohle je něco, co prostě k té válce patří, ale pro mě to ani není podstatné. Pro mě je prostě podstatné to, co řekl kdysi George Orwell, že žádná válka není vedena proto, aby byla vyhrána, ale proto, aby byla udržována. Protože v tu chvíli ta dlouhá válka, ta přináší obrovské zisky, obrovské příjmy pro zbrojařské koncerny a mnoho a mnoho lidí z ní bohatne. Jediní, kdo z ní chudnou a kdo v podstatě jí trpí, tak jsou obyčejní lidé a ti obyčejní lidé v sobě musí najít odvahu se proti tomu postavit. Já když si pamatuju na historii, tak v podstatě vždycky je to stejné. Začne nějaká válka, ať už byl Vietnam nebo Irák, a většina lidí je pro, protože je oklamána takovým tím hrdinským narrativem, že se tam jde něco, jak si vyválčit něco velkoduchého a něco úžasného. A ti lidé nedokážou to na první dobrou prokouknout, že jde zase jenom o moc a o peníze, tak jako v každé válce. A postupně ale ti lidé na to přicházejí, a tak jako to bylo s Vietnamem, tak jako to bylo s Irákem, s Afghánistánem, tak to samé bude s Ukrajinou. Ti lidé postupně přijdou na to, že celý ten narrativ je prostě jedna velká habaďura a začnou proti té válce velmi tvrdě brojit. A čím dřív to udělají, tím lépe, protože tím méně vyhasne životů, tím méně miliard dolarů to bude stát, které nasypeme z našich vlastních peněz na účty zbrojařských společností a tím dříve se vrátíme k prosperitě, ke svobodě a k nějakému normálnímu fungování beze strachu z toho, co se na nás nahrne zítra. Takže je to jenom o tom, aby lidé otevřeli oči a stejně jako vždycky v historii pochopili, že nejde o žádný krásný svatodušní účel, ale že jde čistě a pouze jenom o moc a o peníze, jako v každé jedné válce, která kdy byla v historii lidstva vedena. Ještě taková drobnost, jako podíval jsem zjistil, že to málo lidí ví, že jak naši letci a vojáci bojovali o Anglii, jasně, tak potom jsme vlastně Angličanům museli do posledního knoflíku všechno zaplatit. Veškerou výzbroj, uniformy ze našeho zlata šlo Angličanům, jsme to museli uhradit. Výcvik naší armády, přestože bojovali vlastně v anglické armádě, nebo RAF a v dalších složkách, tak my jsme jako Česká republika vlastně z toho zlata, které jsme měli deponováno v Londýně, tak jsme museli uhradit veškeré náklady, které souvisely s výcvikem a s výzbrojí českých vojáků, českých legionářů. Protože Britové samozřejmě, ti politici, jsou zodpovědní tomu národu, těm lidem, a nemůžou dávat jenom zadarmo jejich peníze někomu, že jo. Kdežto my tady dáváme vlastně zadarmo zbraně a hypoteticky měli bychom pak se podílet na obnově Luhansku, který pochopitelně asi těžko, kdy už ukrajinský bude. My jsme mistři světa v hujerismu. My jsme mistři světa v hujerismu v tom, že vlastně něco cizího považujeme za důležitější než zájmy tady občanů České republiky. Mě tenhle postoj je prostě bytostně cizí. Tady pomalu, když někdo řekne, že chce prosazovat zájmy České republiky, našich občanů, tak je okamžitě označen za nacionalistu, za nějakého sobce. Pro boha, prosím vás pěkně, přece to je povinnost každého politika v téhle zemi, aby tvrdě prosazoval zájmy občanů České republiky a ne zájmy nějakých cizích států. Už se prosím pěkně odnaučme pořád takové to poklonkování tu jednou Rusům, tu jednou Američanům, tu jednou zase Evropské unii a pojďme si prostě jasně říct a definovat, jaké jsou naše národní zájmy a ty pojďme prostě tvrdě prosazovat, protože to je podle mého názoru základ jakéhokoliv snažení, jakékoliv politické reprezentace, která by v České republice měla být. To znamená zcela jednoznačně na prvním místě naše zájmy, pak teprve můžeme někde pomáhat, pak teprve se můžeme podílet na něčem dalším, ale nejdřív je to občan České republiky, ten musí mít přednost za každou cenu. Přesně tak, člověk to vidí v praxi, ty statistiky, jak klesá a dost výrazně maloobchod, že prodeje, obraty,
že lidi nemají už peníze, že jo? Podívejte se, stačilo zaregistrovat, když pan Nekula namísto, na rozdíl od Polska, Maďarska, Slovenska a Bulharska, nezakázal ten dovoz ruského obilí. A jeden z pirátských reprezentantů ze strany Pirátů řekl, že kdybychom to zakázali, tak by to byla zrada Ukrajiny. Takže v podstatě my radši zradíme české zemědělce, radši je hodíme přes palubu, než abychom jaksi nějakým způsobem se dovolili dotknout ukrajinských zemědělců. To je přece něco, co... A vidíte, že v tom Polsku, Maďarsku, Slovensku, Bulharsku to nefunguje. A u nás ano. My radši dáme přednost ukrajinským zemědělcům před českými zemědělcemi. To je něco naprosto šíleného. No a to, o čem jste hovořil vy, tak to vlastně byl ten poradce Štěpán Křeček, poradce premiéra, který doporučil lidem jezdit na nákupy do Polska. U velkých nákupů se to údajně vyplatí už i z České, už i z Prahy jet do Polska. A nejvíce mi líbilo, on to teď doplnil v jednom diskuzním pořadu, to jsem se opravdu smál, až jsem se za břicho popadal. No takhle, kdyby to nebylo tak vážný, tak by to bylo strašně veselý, to, co oni říkají, ale myslím, že skutečně Zdeněk Izer ani takové anekdoty nemá, jako jsou oni schopni vyprávět. Protože on nám tam řekl, že v momentě, kdy čeští občané pojedou nakupovat do Polska, tak to sníží poptávku České republice a tím se sníží inflace v naší zemi. Takže jen myslím, jeďte nakupovat do zahraničí a snížíme inflaci v České republice. A pak tomu dodal, že i dříve za komunistů se pro některé komodity jezdilo do Polska. Takže v podstatě otevřeně na kameru přiznal, že to tihle soudruzi dotáhli tak daleko, jako ti předlistopadoví soudruzi, že už tady prostě některé věci nejsou a že je nezbytné jezdit nakupovat do Polska. Je to totální přiznání absolutního selhání celé téhle vlády, která je nejzoufalejší vládou v historii samostatné České republiky a samozřejmě i Československa. No, vlastně na kterýkoliv rezort se člověk podívá, ten se rozpadá. Jasně. Zdravotnictví, zemědělství, prostě všechno. Že? Tak prostě ministr zdravotnictví přijde a v rozhovoru řekne, že nedostatek léků brutálně ohrozil zdraví občanů České republiky. A tak v ten okamžik ale musí říct, já teda odcházím, protože to je moje zodpovědnost. Podívejte se na školství, podívejte se na vnitro, kde je zdemolována Česká pošta. Totálně. Konec téhleté instituce. To prostě jako představa, že to bude nějak fungovat dál, no nebude, protože prostě dneska už je zřejmé, že Praha 2, která má 50 tisíc občanů, bude mít jednu poštu. Praha 3, která má 60 tisíc občanů, jednu poštu. To bude absolutní kolaps, apokalypsa naprosto nevídaných rozměrů. Tak v tu chvíli musí pryč přece ministr vnitra. Znova říkám, kulomety minimi, musí pryč ministryně obrany, která ten kontrakt navýšila naprosto nepochopitelně o 400 milionů korun. Musí v tu chvíli pan Stanjura, co je větší úkol ministra financí, než hlídat rozpočet? Přece to je základní úkol každého ministra financí. A on má sekeru po 4 měsících 200 miliard, přestože počítal se 100 miliardami. Takže se jinými slovy seknul o 100% ve svých výpočtech. V takovou chvíli v každé normální entitě, firmě, subjektu, ten člověk musí ten den odejít. To není už jako otázka, že to má vysvětlovat. Na tom není co vysvětlovat. Tam je jedině si zbalit svých 5 švestek a okamžitě vyklidit kancelář. A přesně to mělo být vůči panu Stanjurovi takhle postupováno. Kdyby byl premiér, odvolám ho ten den. Ten den ho odvolám. A k tomu je potřeba prostě říct zase a poukázat na tu servilnost těch médií. Já jsem skutečně čekal, že prostě druhý den budou plná média výzvy k tomu, ať pan Stanjura odstoupí, ať složí prostě tu funkci, na kterou evidentně nemá, protože prostě ta čísla jsou zcela zřejmá a jasná. Ticho po pěšině. A ono bude líp, musíme teď počkat, teď musíme být trpěliví. Ono, ne, prostě on za 4 měsíce místo 100 miliard má sekeru 200 miliard, seknul se o 100%, ten člověk musí ten okamžik odejít. Tečka. Není jiná varianta a ta média ho k tomu musí dotlačit. Ale bohužel česká média místo role toho hlídacího psa demokracie, který štěká na tu vládu a drží ji v tom, aby se prostě bála toho, co ta média napíšou, tak oni se stali vlastně takovým pudlíkem, který jenom tak jako občas si štěkne, ale reálně jsou vlastně hlásnou troubou propagandy současné vládní politiky. Ta média jim jdou na ruku. Já když vidím prostě Terezi Tománkou, tak je mi smutno, co ona předvádí v té své partii, protože prostě tam opoziční politik začne kritizovat vládního politika
A ona řekne, ona prostě řekne v tu chvíli, no teď už jste na pana ministra příliš přísná. To přece nemůže myslet vážně. A když tam byla Rakušan s paní Vildumecovou ohledně té naší demonstrace 11.3., tak pan Rakušan nesmyslně řekl, že paní Vildumecová sdílela dezinformační video a Terezie Tománková 4x zopakovala paní Vildumecové, no ale sdílela jste to dezinformační video. Tak ale tak nám řekněte, proč jste sdílela to dezinformační. Prosím vás pěkně, jak může být živý záznam něčeho, živý přenos, jak může být dezinformační. To je to, kde to už jsme. Takže bohužel velkou vinu mají média na tom současném stavu a jenom proto může tahle zoufalá vláda, nejhorší vláda v historii vůbec československého státu ještě dál pokračovat, protože tohle být v Anglii, tak už jsou dávno pryč. Tohle být v Polsku, tak už jsou dávno pryč. Dávno. To je to právě, co jsme říkali vlastně po listopadu, že chceme na západ, ne fyzicky, ale tu politickou kulturu, která tehdy na tom západě byla, že opravdu ten politik, když něco takového řekl, tak šel od válu, když ta politická strana nestačila, tak prostě odešla z parlamentu, byly nové volby, že jo. A tady je hrůza s odpuštěním a ty novináři a ty média netuší, že ve výsledku na to doplatí i oni. No, jsou samozřejmě, ale na to oni jsou příliš krátkozrací, oni jaksi nepřemýšlí s nějakým velkým předstihem. A bohužel největší problém je v tom, že on se ten západ vlastně od toho 89. roku taky hodně posunul. To už prostě není to, co jsme byli zvyklí. Vemte si, že 89 byl rok po odchodu Ronalda Reagana. A v tu dobu prostě ta Amerika vypadala úplně jinak, než vypadá dneska. To je prostě nesrovnatelná země. Dneska už tam je ta woke kultura, kdy prostě nemůžete pomalu říct ani to, že existují jenom dvě pohlaví, aby vás tam nesebrala policie. A jsou tam věci, které jsou úplně tabu, o kterých se nemůže vůbec mluvit. Teď zase vymysleli, že budou odškodňovat každého černocha. No to už jsou fantasmagorické nápady. Kdy já už mám opravdu ten pocit, že ty Spojené státy americké se dostaly na takovou tu sjezdovku, jak byl prostě starověký Řím, že to už je totální úpadek. To už jsou prostě tak hloupé nápady, nesmyslné, které oni tam vymýšlejí. A samozřejmě Evropská unie se k tomu přidává, že v podstatě to nemůže skončit jinak, než totálním úpadkem celé euroatlantické kultury. A to je něco, čemu já chci prostě zabránit, protože prostě v současné době, tak jak tady sedíme, tak ten pakt BRICS získává na obrovské síle. Na obrovské síle. A my namísto toho, abychom s tím něco dělali, tak jim ještě vlastní hloupostí přihráváme. To je opravdu ekonomická sebevražda páchaná v přímém přenosu, kterou my tady předvádíme. Máme zprávy, včera vyběhla zpráva, že 20 nových států se chce přidat k BRICS. Členský stát NATO, Turecko, se chce přidat k BRICS. To jsem zvědav, co bude dělat, až v momentě, kdy dojde třeba k nějakému konfliktu, nebo by mohlo dojít ke konfliktu mezi Ruskem a NATO, jak by se v tu chvíli zachovalo Turecko. Když bude součástí BRICS a součástí NATO. To bude v hodně schizofrenní pozici. A je prostě zřejmé, že ta síla Číny, která stoupá každým dnem a která se stává světovým hegemonem a táhne sebou další země, tak je přímo ohrožující pro euroatlantickou civilizaci. A my namísto toho, abychom něco s tím zkoušeli dělat, tak tady vymýšlíme zelené nesmysly, genderové nesmysly, rasové nějaké nesmysly, místo toho, abychom prostě se soustředili na to, jak si udržet tu pozici, jak si centra moci a kultury celého světa. Protože teď oni právě přicházíme. A jestli s tím něco neuděláme, tak oni přijdeme definitivně. Prostě i z mého laického pohledu prostě Američané zaspali, protože celou dobu se soustředili, obklopovali jako Rusko, jako nepřítele, že on na toho obklopoval. A vedle toho jim vyrostla Čína, Indie, Brazílie. Prostě dneska už to není o bipolárním světě, že to je prostě hluboký omyl, no tady v tomhle směru. My tady si vždycky občas řekneme nějaký vtip, tak já jsem teď četl jeden hezký na internetu, že pokud chceme Rusko finančně opravdu zrujnovat, tak ať ho přijmeme do Evropské unie, že to zabere dokonale, jako. Ale to je prostě samozřejmě nadnesené vyjádření něčeho, co prostě podle mého názoru je opravdu zřejmým faktem, který v současné době sledujeme, že ten svět se bipolarizuje velmi zásadně. Po té, co vlastně skončil Sovětský svaz, přišla ta éra Gorbačova a vlastně USA byly světovým hegemonem číslo 1 s naprostým přehledem,
tak v současné době se dochází k úplně novému jevu, přerozdělení těch mocenských center, kdy svět se znovu bipolarizuje, přičemž tím novým hegemonem není Rusko, ale Čína. A ta Čína se připravuje na ekonomickou válku se Spojenými státy americkými. To je naprosto zřejmé, protože když vidíte veškeré ty nové dohody, které teď uzavřela Čína se Saúdskou Arábií, s Brazílií, s Indií, s Ruskem a s dalšími zeměmi, tak v podstatě ona vylučuje, vytěsňuje dolar z mezinárodního obchodu. To je hlavní v podstatě součást těch dohod, že se bude obchodovat už přímo a nebude se to používat vlastně nějaké transfery prostřednictvím toho dolaru. Takže opravdu tady se, je ta situace taková, že my z hlediska třeba těch sankcí pořád žijeme 30 let zpátky, kdy jsme měli nějakého malého chlapečka a mohli jsme mu říct, přestaň zlobit, nebo ti naplácáme. Ale on, ten malý chlapeček, vyrostl, je teď takhle o půl hlavy větší než my, má takovéhle svaly a my před ním stojíme a říkáme, přestaň zlobit, nebo ti naplácáme. Ale to už je směšné v tu chvíli. To už je směšné. Ještě se zpátky vrátím k těm rasovým věcem. Netflix natočil Černou Kleopatru. Jo? Prostě něco úděsného. Jsou tam, je to něco, jako bych řekl, dokumentální seriál. Totální chyby, všechno, že jo. Zaprvé nemohla být černá, protože to byla Řekyně. Ptolemajovci byli Řekové, že jo, přišli. Ale spíš druhá věc, že si to necháme líbit, protože když se podíváte na fotky třeba z první republiky, že jo, tak tam vidíte, děti pracují 12 hodin denně, špinavé, udřené. Jako tady ta bílá rasa si nežila těch stovky let jako nadpoměry. Tady ten normální člověk tu dřel, jo, ty rodiny byly chudé v Praze, že se nosila voda do pater. Takže ti černoši, jak mají pocit, že se jim ubližovalo, tak my jsme tady měli přeci feudalismus. Ale víte, já tohleto sebemrskačství založené na tom, co se stalo před 300 a více lety, já to prostě neberu, protože mně to přijde úplně směšné, úplně hloupé. Podívejte se, jako to teď máme tady řešit Bílou horu a to, co nám odvezli Švédi tady odsud, nebo jako tak vznesme nárok na Švédsko vůči, na kompenzaci vůči tomu, co nám tady odvezli při 30-leté válce. Teď to jsou prostě úplně absurdní, hloupé nápady, takové to sebemrskačství, takové to braní na sebe viny za všechny špatné věci, které se staly v minulosti. Prostě historie je historie, nějaká byla, je potřeba se z ní poučit a je potřeba jít dál. A co se týče těch filmů, tak já doufám, že třeba až se bude točit něco o Martinu Lutheru Kingovi, tak to bude hrát Luděk Sobota, tak je to OK, že jo. Nemáme problém a budeme si to míchat. Ne, tohle už se nedá nic jiného než zesměšňovat. To už se nedá ani vážně komentovat, z toho už si můžete dělat jedině legraci, protože to je prostě zešílení celého tohohletoho uměleckého průmyslu, který v Hollywoodu už úplně vystřelil někam na jinou planetu. Ty už nejsou ani na Zemi, ty už jsou na Marsu někdy. A to je trošku vážnější téma. Vlastně vemte si, nejdřív vezmete důchodcům peníze, a pak začnete spekulovat o tom, že byste jim vzal volební právo. No jasně, víte, přece o tom to je. Zavést korespondenční volbu, nechat hlasovat 16-leté, omezit voličské právo, volební právo nějakým věkem, aby ti starší už nemohli hlasovat. No přece to všechno nahrává současné vládě. To ubírá hlasy v podstatě té opozici a přidává to hlasy současné vládě. Podívejte se, když pan Rakušan řekne, že nejdůležitější zákon, který v současné době musíme přijmout, je zákon o korespondenční volbě, tak tím jinými slovy říká, nám vůbec nezáleží na lidech, nám záleží na tom, abychom se udrželi těch svých křesel. To se nedá jinak přeložit. Jemu je úplně jedno, jestli tady budou vyšší důchody nebo nižší důchody, jaká tady bude cena elektřiny. Jemu to je úplně jedno. On si musí za každou cenu, a řekl, že jsou připraveni i nocovat ve sněmovně, aby ten zákon protlačili, protože jemu nejde o nic jiného. To není, zákon o korespondenční volbě občanům vůbec nějak nepomůže. Nějak, nula. Pomůže jenom současné vládě tím, že jí přihraje více hlasů. Takže tahle vláda nám jasně demonstruje a ukazuje to, že jediné, na čem jim záleží, je udržet se těch svých kolítek za každou cenu. A já myslím, že oni dobře vědí, proč to dělají, protože kdyby po téhle vládě přišla jiná vláda, která by tady chtěla poctivě spravovat majetek v téhle zemi
a začala dělat audit a složila účty za to, co tady tahle vláda předložila, tak si myslím, že řada těch ministrů by měla velké problémy i s trestně právními řízeními. O tom jsem bytostně přesvědčen. No, co se týče tady těchto těch pánů, bych citoval Gabriela Lauba, ten by se měl učit na školách. Čím vyšší je piedestal, na který si trpaslík vyleze, tím víc je vidět, jaký je trpaslík. Je to tak. Já myslím, že víte, tady už jenom ten, kdo nechce vidět tu pravdu, nemůže sledovat, nemůže zjistit, jak tragická, jak zoufalá tahle vláda je. To už musí být opravdu jenom člověk, který si sám sobě nalhává do kapsy, že je něco jinak, než jak ve skutečnosti je. Já myslím, že tenhle jev je popsán jako kognitivní disonance, kdy oni prostě už si vysnili tu vládu, že je tak perfektní a teď prostě nechtějí uznat, že to je vláda, která je naprosto tragická. A prostě oni to neuznají, ani kdyby to takhle viděli tady napřímo před sebou, tak oni to neuznají. Prostě tuhle tu skutečnost, která je zcela jasná, která je nabílední, kterou vidí každý normální, racionálně uvažující člověk. A to, že prostě máme ministry, kteří vůbec nemají ani základní předpoklady, aby tu funkci mohli vykonávat, v čele s paní Černochovou, která nemá ani potřebnou emocionální stabilitu na to, aby mohla vykonávat takový post, natož inteligenci a odbornost, o tom už vůbec nemluvím, tak to přece všichni vidíme. To přece všichni vidíme každý den v přímém přenosu. A tady je nejhorší, že máme i tady školství, teď nemluvím o ideologiích, ale máte vychovávat děti a teď ty děti vidí prostě, že hlava státu, premiér, lže. Jo? Že prezident se může stát bezcharakterní člověk. Jo? Čili těm dětem máte říkat, mluv pravdu, buď poctivý, uč se. Jo? Ne, jo? A oni řeknou. Jo. Podívejte se krásně na Petra Pavla, no, tak jako převlečeme kabát a řekneme, že si to odpracoval, že jo, a jdeme dál. Já nevím, jak se dá prostě minulost komunistického rozvědčíka odpracovat, netuším, podle mého názoru to není možné, no ale pak si poslechnete jeho projevy, 8. května, on má projev ke konci druhé světové války, teď tam řekne, že nás osvobodila vlastně ty ukrajinské nějaké divize. Já jsem rád, že Putin nenapadl Mongolsko, protože jinak bychom se dozvěděli, že nás osvobodili Mongolci. Ale prostě on tam v tom projevu ani slovem nezmíní úlohu českých legionářů a úlohu českého odboje. Ani jedním jediným slovem nezmíní české občany, naše předky, kteří prostě bojovali a pokládali život za to, aby se do téhle země vrátila svoboda a suverenita. To je něco nehorázného. Prostě kdyby si tohle dovolil americký prezident, francouzský prezident, tak má skandál prostě jak Brno. A místo toho on prostě média zase mlčí. To je něco, já to považuji za vrchol neslušnosti v projevu 8. 5. nezmínit úlohu českých legionářů a českého odboje. No a pak jede do Terezína a řekne, že to jsou zločiny páchány našimi předky. No tak ať si srovná trošku dějepis, pan prezident, protože naši předkové v Terezíně umírali, naši předkové tam byli vražděni, oni tam byli nikoli pachateli, oni tam byli oběťmi těch trestných činů. A jestli teda pan prezident se cítí jako Němec, tak ať jde do Německa a žije tam, ale naši předkové rozhodně žádné zločiny v Terezíně nepáchali. Naši předkové tam byli oběťmi těch nejstrašnějších činů, které vůbec lidstvo poznalo v historii. A je to plivnutí do tváře všem prostě našim předkům. A jestli to teda nevadí lidem, jejichž předci tam třeba umírali v tom Terezíně, nebo kteří bojovali v druhé světové válce, tak mě to teda vadí velmi zásadně. A divím se, že tohle jsou občané České republiky ještě vůbec ochotní tolerovat. Já už se v úvozovkách těším na jeho projev o 17. listopadu, jak bude mluvit o tom, jak jsme vyhnali komunisty, že jo? Ne, no tak jako to je samozřejmě, to je krásné, že ve 45. nás osvobodil Sovětský svaz a v 68. nás okupovala vojska Varšavské smlouvy na základě vlastně rozhodnutí Sovětského svazu. Ale my se dozvíme, že 8. května nás osvobodili ukrajinské divize, zatímco 21. srpna sem přišlo Rusko. Že? Uvidíte, to vám teď tady říkám. Už i ten odborník Stehlík, známý, že jo, tak řekl, že tady vlastně ke konci druhé světové války znásilňovali Rusové. Ale víte,
Jako tady já vždycky říkám, já strašně nerad mám přepisování dějin. Mě obrovsky vadilo před tím rokem 89, že vlastně se ni slovem nezmínili Američané, kteří taky pomohli. To bylo tenkrát vymazáno vlastně z našich učebnic a teď zase dochází k výmazu role prostě toho Sovětského svazu. Samozřejmě, že obě ty mocnosti se po druhé světové válce dopustily mnoha a mnoha agresí, vojenských ofenziv a tak dále a tak dále. Obě dvě ty mocnosti mají krev na rukou. Sovětský svaz i v roce 68, pardon, vůči nám prostě se dopustil jasné okupace na bázi toho, že inicioval ten vstup varšavských vojsk. To nám ale přece nemá bránit k tomu, abychom ty dějiny nějakým způsobem vykládali tendenčně podle toho, co se zrovna hodí. Prostě je na čase poděkovat, to 8. května je potřeba říct, že nebýt Sovětského svazu, tak tady nikdo z nás dneska prostě není. Američané se přidali se ale až vlastně 7.12.41, kdy byli napadeni v Pearl Harboru a druhou frontu otevřeli až 6. června 1944 v době, kdy válka už byla de facto vyhrána. To znamená, je opravdu potřeba si jasně říct, jak ty dějiny byly a nepřepisovat je podle toho, co se nám zrovna teď hodí do krámu a co se nám nehodí. To je lhaní si do kapsy a to vždycky potom vyústí v nepříjemné konsekvence v tom, že prostě ta lež nás vždycky dovede jenom k úpadku, k ničemu jinému. No to je, říkám, ale je to taková špatná vlastnost našeho národa, protože u jiných národů to nevidím. Každý národ, třeba Němci, se snaží tu minulost vylepšovat, vyžehlovat, že jo, všemi možnými způsoby. Sudeťáci teď, že jo, taky se snaží tvářit, takže jim bylo ublíženo, místo toho, aby řekli, ano, my jsme ublížili vám. A mimochodem, když pojedete na Šumavu, na Knížecí pláně, což je nejkrásnější místo na světě, tak tam je hřbitov, to samozřejmě bylo zničeno za komunistů, to rozstříleli. Ale bylo to zrekonstruované a je tam cedulka, ale jenom v němčině. Jo? Zkuste to udělat na druhé straně v Německu, že byste dal cedulku jenom v češtině. No, tak já znovu říkám, já jsem velkým odpůrcem tohohle přepisování dějin. Mně samotnému to prostě vadí a znovu říkám, vychází to z takové té naší potřeby se neustále přimknout k někomu silnějšímu. Takové to jako, teď my jsme malí, my na to sami nemáme, my musíme přece být s někým tím silným, jinak prostě to nezvládneme. A to je něco, co mi je bytostně cizí. Prostě já jsem skutečně člověk, který je přesvědčen o tom, že ten batismus, který prostě jasně hovořil o tom, že Česká republika má na to, aby patřila ke špičce, nejenom v Evropě, ale na celém světě z hlediska ekonomiky. Takže prostě je platný. My nepotřebujeme nikoho pořád, aby nás vedl někam za ruku. Mně je to opravdu bytostně cizí. Pojďme prosím se neustále snažit nepřimykat Američanům, Bruselu nebo Rusku. Prostě dneska už je to zase obráceně, že lidé, kterým se nelíbí to, co dělá Amerika, to, co dělá Brusel, tak už hledají zase spásu v Rusku. No nenajdou ji tam. My musíme hledat tu cestu jenom u nás. Prostě najít si svoji vlastní cestu a nespoléhat se na to, že nás někdo někde přijde nějak zachránit. Nestane se to. Všechny velmoci budou vždycky na prvním místě myslet sami na sebe a na svoje vlastní zájmy. Tudíž my sami si musíme budovat tu svoji vlastní cestu. Ještě ve 20. a 30. letech byla Česká republika jednou z 10 největších ekonomik na světě. Podle HDP. Na světě. A v podstatě není důvod, proč bychom se k tomu nemohli vrátit. Neexistuje jediný důvod, proč bychom se k tomu nemohli vrátit. Notabene, když teď jsme skutečně exportéři elektřiny, což je komodita, která se bude vyvažovat brzy zlatem. To je ropa příští 20 let. Takže pojďme prosím sebevědomě vykročit vstříc budoucnosti České republiky. Pojďme prostě zanechat toho neustálého hujerování vůči jedné nebo druhé straně, protože prostě Česká republika, pokud chce dojít ke svému cíli, tak musí vyrazit vlastní cestou. Jestliže půjdeme cestou někoho jiného, dojdeme k tomu cíli, ke kterému chtějí dojít oni, ne ke kterému chceme dojít my. Takže sebevědomě vykročit, Česká republika na to má a odmítám jakékoliv prostě takové ty řeči, že Česká republika je malá, že na to, že sami to nezvládneme, že potřebujeme nějaký... Ne. My jsme hrdá země,
která je suverénní, svrchovaná, která má na to, aby byla skutečně špičkou, co se týče ekonomiky v celé Evropě, na celém světě, ale musíme si začít uvědomovat svoje roli a nebýt neustále něčí kolonií, protože my jsme poslední desítky let pořád jenom něčí kolonií. A dokud se tohohle toho syndromu nezbavíme, tak prostě budeme dál jenom těmi hlupáky, se kterých si všichni ostatní budou těžit a brát, co potřebují. No já mám ještě spoustu otázek, ale tohle bylo tak krásné závěrečné slovo, že já bych poděkoval, jo, a budu se těšit na další, ty otázky si schovám a přeju, aby všechno tohle, co se vyplnilo, že jo, aby, tak jak vidím, máte podporu po krajích, aby ta podpora rostla, aby ty lidi se přestali bát a vzali si vládu v téhle zemi do svých rukou. Já za prvé chci poděkovat a za druhé chci říct, že to není jaksi podpora pro mě. Já pokaždé, když všude jezdím, tak říkám, že je potřeba si uvědomit, aby ti lidé věděli, že ta síla je v nich, že to není žádný rajchl, který to za ně udělá. Ne, není to tak. Oni sami, každý jeden z nich si musí uvědomit, že musí přiložit ruku k dílu. Že prostě, když nám hoří dům, tak nemůžu jenom koukat na hasiče a čekat, že to za mě uhasí. Ale musím prostě jim nosit kýble s vodou, musím dělat všechno pro to, co je v mých silách, abych ten dům co nejdříve uhasil. A v téhle situaci jsme, to znamená, pokud mohu něco skázat občanům České republiky, prosím, uvědomte si, že vy jste zdrojem hlavní síly v České republice, s čímž je ale spojené komplementárně to, že máte odpovědnost za to, jakým způsobem se tahle země bude ubírat. Na nikom jiném to není, nemůžete tu odpovědnost přesunout na nikoho jiného, je to na každém jednom z nás. Moc vám děkuju za pozornost. Děkujeme. Díky moc.